Tak vlastně odpovím nejdřív já, protože přišlo mě to pozvání, ale přišlo mě a zároveň vlastně jako Anešce, ale přišlo na můj telefon, takže já jsem se šel nejdřív poradit vlastně prvně ještě se ženou a hned pak s Aneškou, ale Aneška už to moje žádání se ženou už slyšela a už jako reagovala, takže tu reakci vlastně nechám na ní potom. No, to bylo... Bylo rychlý, to, já jsem to slyšela, protože táta jenom přišel a říkal, jestli to, že to nás oba pozval, já jsem tam seděla, já jsem si říkala, jestli přijde to říct i mně, no to necháš jen napazit. A potom přišel táta do pokojíčku a řekl mi to a jsem byla taková, nevím, no, jakože ráda. Mně to je třeba úplně jedno, já už jsem tu jednou byl a už jsem vyspovídaný, takže teď se tady považuji jako za doprovod, takže já se tady hačnu a budu poslouchat, jak se tady potí nemilovaná. Já vůbec netuším, ale jsem ráda, že netuším. Ne, asi ne. Já, to tak jako to, co se myslím, jestli jestli to dělá už vlastně dost dlouho a jestli se ještě stíhá u toho pobavit vlastně. Pač já to mám tak, že vždycky se snažím, pokud tam je publikum, tak se snažím vlastně pobavit publikum nebo sebe. A vlastně minule, když jsem tu byl, nebo předtím, když jsem tu byl sám, tak jsem se snažil pobavit i ho. Tak jestli ještě se jako dokáže tím pobavit, jestli ho něco rozstřelí v podstatě, nebo už vlastně slyšel všechno na tom světě, nebo v té češtině, nebo prostě, že už slyšel úplně všechno, že už ho vlastně jako už otrne, nebo má jako hruší kůži na ty vtipy, že už se k němu moc jako nedostane, tak asi na to. Já už jsem strašně dlouho trému neměl, vlastně ani nevím, co to je a vlastně to ani nechci mít, takže ne.